Tomáši, první otázka. Jak by si zhodnotil letošní sezónu, dostali jste se do semifinále, velmi zajímavého semifinále s Libercem, kdy vlastně rozhodl zřejmě druhý zápas u nich doma, kdy jste prohráli prodloužení a doma už potom Liberec přetáhnul na svou stranu. Jemu to jde dobře otáčet zápasy? Tak nedá se to zhodnotit jedným slovem, to určitě ne. Tato sezóna, přestože byla v historii nejlepší, tak současně byla taková jak na velký houpačce. Takže když to vezmu postupně, tak perfektní začátek, výborný check open. Myslím si, že vytvoření kvalitního týmu, spolupráce s juniorama, odrazovalo se to na prvních výsledkách v nějaký, dá se říct, ne, skoro první polovině sezóny. Pak bohužel to musím konstatovat, ale zranění Vickyho Kopeckýho, který jakoby trošku na ten tým dolehlo, i když jsme se snažili si to nepřipouštět, snažili jsme se hráčům to říkat, že to prostě není ten hlavní důvod, ale možná teď zpětně, když to hodnotím, tak nějaký vliv to mělo. Jo? A chybělo to, ne že by ty hráči prostě to ten zápas nezvládali, ale chybělo přesně jakoby ten malý krůček, který prostě vždycky Vicky třeba dokázal tam přidat nějaký ten gol, nějakou tu geniální nahrávku, tak to tam prostě chybělo. My jsme prohráli hrozně moc zápasů o gol nebo nějakou neskušeností na konci zápasu. No a z toho se stala velice smutná šňůra, která znamenala propad v tabulce, propad trošku v sebevědomí těch všech hráčů, trošku z toho vznikly nějaký menší třenice a pak jsme to v té další části v podstatě jako za 5-12 zachraňovali do playoff, no. kde teda přišel další klíčový moment a to bylo z mýho pohledu nešťastný rozhodnutí klubu, že prostě nenašel se jeden směr, nebo takhle. Neshodli jsme se na tom směru, jakým se ubírat a na co dát prioritu. No. A tím pádem jsme se, myslím, už to teď jako zpětně zase můžu říct, jako i když nemám rád takovou tu pozici generála po bitvě, ale zpětně můžu říct, že jsme tím ochudili prostě tu jednu linii, že tu jednu válečnou linii jsme ochudili 100% a mohla to dotáhnout mnohem dál. Ty jsi zmiňoval ty hráče, a já když se podívám na ty dvě posily, které k nám přišly, Petr Pojar a Erik Šušváry, to jsou vlastně dva první hráči, kteří dohráli sezónu jako z jiného týmu. Jak je hodnotíš jejich výkon, obzvlášť Erika, protože to je Němec, a asi to trénování s ním bylo mnohem těžší? Začnu Požárem. Požára jsme vůbec téměř neznali jako člověka, znali jsme ho jako hráče, byl to takový nepříjemný hráč. Já jsem mu to i před nějakým předsezóním, nějakým team buildingový akci předsezóní, jsme si povídali, když měl zájem u nás hrát, a trošku jsme mu vyrazili dech, to co si jako o něm myslíme na hřišti, a že to přesně chceme, a že tohle přesně po něm chceme, tak byl trošku překvapený. A on se prostě v průběhu té sezóny do toho týmu tak zapasoval, že si myslím, že se stal hodně, hodně kvalitním a dobrým článkem. I přesto, že samozřejmě měl nějaký výkyvy, ale to má každý hráč. A ve finále v playoff byl pro nás klíčovým hráčem, který má zkušenosti a myslím si, že jsme si ho hodně cenili a současně se stal výborným člověkem do party. Co se týká Erika, tak už první problém, který já jsem říkal, že bude těžký překonat, je to, že jsem šel sám jako cizinec. Kdyby tady měl prostě nějakého parťáka, kolegu, tak by to bylo mnohem jednodušší, pro něj hlavně. Ale on až jako dobře nečekaně začal tu svoji účast tady, kdy na čekoupnu prostě se ukázal ve celém světle.
Bohužel si na reprezentačním srazu s Německem nebo nějaký kvalifikační části si při tréninku přivodil jako horší zranění Kotníku. A po tom Kotníku přišla fáze taková, kde si myslím, že se zapojilo víc faktorů. Jeden faktor byl ten, že samozřejmě ho ta noha bolela asi, samozřejmě to trošku to asi uspěchal, měl možná počkat. A do toho se mu nedařilo herně. A jeho to začalo komplikovat jakoby ještě ta jeho psychika. A do toho ta komunikační bariéra a všechno dohromady vytvořilo něco, co jako z pohledu diváka vypadalo jako člověk nebo hráč na úrovni prostě Ústecký ligy. Bohužel. My jsme mu prostě se snažili pomoct, dávali jsme mu šanci, na osobním pohovoru jsme to s ním probrali. Přesně se nám potvrdilo, kde ho tlačí bota prostě tady v těch komunikačních věcech, v tom, že prostě potřebuje získat tu důvěru. A on nám to vlastně, tu důvěru v něj, co jsme my vložili, i přesto, že se mu nedařilo. A bránili jsme ho samozřejmě před divákama, před bývalýma hráčema, nebo prostě před našimi kamarádama, který ho neustále kritizovali. Tak nám to vrátil v playoff, prostě, kde nám ukázal vlastně, co umí. A byl hodně důležitým článkem. Vlastně s Českou lípou rozhodnul několik zápasů, několika góly, nebo i těma akcema, kdy se vyplňovali. Přesně, já si přesně nepamatuju ty góly, kdo jak dával, ale určitě tam měl svůj jako podíl na tom a zopakuju to. Byl důležitým článkem toho týmu, toho celého týmu. Ještě u hráčů chvilku zůstaneme. Tým celou sezónu doplňovali junioři. Docela dost početný počet. Třeba s tou Českou lípou, kdy jsme prohráli doma 11-10, hrála většina juniorů, chytal poprvý Marek Netopilý za mužský tým. A jeho hodnotíš jejich výkony. A oni předvedli něco nového do toho týmu, jako je svěží dech. My jsme už loni je zkoušeli, kluky některý. Samozřejmě Kostra třeba už hrál stabilně, ale zkoušeli jsme i další hráče. A bylo vidět, že je to pro ně ještě velký skok. A jim hrozně pomohla účast v G2 lize, kdy já prostě z mýho pohledu, jelikož jsem je neviděl jsem je tolik na tréninku, jejich tréninku, neviděl jsem je v tolika jejich zápasech, tak pro mě to byl téměř šok, jak se prezentovali v této sezóně. Oni dostali šanci a najednou ukázali, jak jsou mnohem klíčovějšími hráči, než jsme my sami očekávali. Jo, možná se budu blíz, možná třeba jejich trenér Mára Vojta měl na to jiný názor od začátku, že budou takhle dobrý, ale já jsem byl opravdu překvapený, jak byli klíčovými. A to, co jsi zmínil, ten zápas s Českou lípou, tak to byla taková naše snaha o právě ten restart toho týmu po té krizové části. A tam třeba pro mě osobně bylo hrozně důležitý to, že po zápase jsem slyšel asi tři názory od diváků, kteří na nás chodí prostě celou dobu, řekněme 90% zápasů vidějí, tak od diváků ten názor, že tohle je přesně ta cesta. Že s takovýmto florbalem musíme přijít, postavit to právě na tom dravém mládí, který prostě hraje už moderní florbal a učí se ho vlastně už od těch mladých let a postupně se v něm zdokonaluje, takže to je přesně ono. Takže tam to bylo super úplně a my jsme s těma téměř ze všema prostě jsme neskutečně spokojení s jejich přístupem a je to tím, že oni ten florbal dělají od malička a mají už ty návyky a dělají ho v klubu, který ho dělá na nějaký úrovni a chce ho dělat a už se vlastně učí a to jsou všechny ty vlivy, jo? Na co vlastně nejsou ty kluci, kteří třeba začínali později, nebo to hráli ještě v době, kdy to byl takový ten jakoby zábava, florbal, tak tyhle návyky nemají. No. A hůř chroupou, že po nich chceme nějaký moderní trendy do toho zapojit a tedy. Takže probíhala tam třeba mezi těma staršíma klukama s těma juniorama nějaká rivalita, nebo byli z toho ty starší šťastní, že jim tam vlastně zase mladí kluci do toho týmu? Tak samozřejmě asi rivalita tam byla, v průběhu sezóny někteří hráči skončili, i bylo mezi nimi pár hráčů, kteří nemuseli končit, stačilo se jenom jako přizpůsobit tomu, že tady najednou jsou ve frontě kvalitní hráči,
a pomoci jim právě těma zkušenostma. Ale od myslím si, že od těch úplně těch nejstarších a nejzkušenějších hráčů byly prostě samý slova chvály, oni to viděli a prostě jsou rozumní, že jo, a vidějí, že najednou přijde někdo, komu je 19 let a hraje úplně špičkový fotbal. A pomáhá, že jo, pomáhá tomu týmu jako komplexně, že jo, nejenom prostě sobě jako nějakýmu hráči, takže tohle 100% bylo vidět. A jako za mě říkám, a za takový to jádro starý týmu, tak určitě jsme to schvalovali. Uděláme na to playoff s Českou Lípou a když byl výběr soupeře, tak samotná Česká Lípa se divila, že dostala nás, nikdo nás nechtěl z těch prvních tří týmů. A ty ses ale konečně dočkal čtvrtfinále s Českou Lípou, jak od začátku tvého vyzvání si chtěl a jak hodnotíš celý tady to playoff, protože asi zřejmě Česká Lípa byla zaskočená tím, co ten tým dokáže předvíst a možná byli vystrašeni. Já si myslím, že nebyla zaskočená, že tam jsou, nebo vedou to tam lidi, kteří florbalu rozumějí. Určitě, mají zkušenosti a věděli to stejně jako ostatní týmy, že my jakmile budeme v plné síle i s juniorama, nemohli tušit, že my řešíme prostě, kde nastavit prioritu, ale všichni to věděli, proto si nás nikdo nevzal. Proto, a my jsme to samozřejmě i s těma trenérama ostatníma řešili, takže teda ta informace není jako, že si jenom myslíme, ale že jsme se o tom bavili a cítili jsme to z těch ostatních týmů, že jako asi nebudou mít úplně radost, když budou hrát proti Ústí, nevím jestli kvůli florbalovým umu, anebo tady kvůli Jateční, že jo. Chvíli to vypadalo po té volbě trošku tak jako sobecky, že já jsem prostě měl hroznou radost, že jo. Že ono se to tak tvářilo těm klukům ve finále, některým to asi bylo jedno, někdo špekuloval, ale já měl z toho obrovskou radost, protože já už od první sezóny, první lize jsem tvrdil, že bych chtěl v playoff buď Litvínov nebo Lípu. I přesto, že v té době prostě to byly mnohem lepší týmy než my, ale chtěl jsem to kvůli tomu, že tady vznikne neskutečná atmosféra, že ty zápasy budou mít mnohem větší náboj, než když budeme hrát někým z druhé strany republiky nebo s nějakým pražským týmem. A dočkal jsem se v této třetí sezóně. A já myslím, že teď mi všichni dávají za pravdu a že to tak jako vypadalo. 100%, protože to, že sem přijede na náš domácí zápas 150 lidí z České Lípy a vytvoří tady atmosféru, tak to je neskutečný, že jo? A v životě to neudělá prostě jiný tým. To je pravda, oni jsou v tom nejlepší s těma fanoušky. To bylo úplně geniální a ideální prostě pro reklamu sportu tady, pro ty děti, že jo, když všichni to viděli. I přesto, že to samozřejmě bylo plný nějaký nevraživosti a nějakých sportovních soubojů, tak doufám, že po tom zápase jako všichni v pohodě a dokážeme se pozdravit. Ale pro všechno okolo toho florbalu to tady mělo velký pozitivní vliv. Vy jste domů jeli za stav 2-0 pro vás, ten první zápas nevěšel, bylo to trošku čekaný, že Česká Lípa na vás vlítne, že rozhodne vlastně první třetiny nerozhodla už, oni vás docela začali mít. Ten domácí zápas. Tak bylo to ovlivněné tím, že už jsme spekulovali s juniorama, že hráli junioři, byli jsme dohodlí, že to nebudeme riskovat na ten zápas. Protože i přesto, že junioři hráli, tak ty zápasy byly vyrovnaný, že nebyli úplně rozhodlí, nějaký, prostě nebyli jednoznačný. Takže jsme si říkali, že jsme si nějaký cíl toho víkendu nastavili, že všechno dáme do toho nedělního zápasu. Že jakmile se prostě zkusíme to sobotu, normálně klasicky s chlapama, plus jsme tam někoho měli z juniorů radši, že jo, nebo na přeslovku jsme měli kluky připravený, ale šetřili jsme na ten jejich druhý zápas G2 playoff a byli jsme přesvědčeni, že prostě, když to nevyjde tu sobotu, takže všechno prostě vložíme do té neděle. A tam to bylo vidět, že jo? Tam akorát prostě rozhodli na konci zápasu zase prostě těch kluků neskušenosti, že trošku jakmile jsme byli na vlně a byli jsme na koně a vedli jsme celkem jednoznačně, že jsme se prostě přestali bát hrát tu hru, takovou tu. Ona se tvářila hrozně rizikově a byla účinná, že?
Postoupil jste do semifinále, kdyby postoupil znovu, jak byste možná s Libercem nehráli. Nicméně doma, když jste hráli ty dva zápasy, přijali jste tam v 11 hráčích, nicméně Liberec nevypadal úplně jako nejsilnější soupeř té první ligy. No tak první zápas hlavně neměl vůbec parametry první ligy to, a hlavně ani playoff vůbec, to bylo prostě šílený, už jenom kvůli diváků, protože bylo první věc, první velký faktor byli diváci, který prostě dorazil málo, byli potichu a Liberec prostě si nás vybral s tím cílem, že věděl, že prostě máme juniory a juniorce, že to tak jako, že to přeposíláme a že je vytěžujeme tam i tady, takže to jako trošku zvolili takticky a myslím si, že to hrozně podcenili. A oni taky hráli prostě úplně šíleně, v tu chvíli to jako nebylo, to nebylo extraligový družstvo. A my jsme toho celkem jako využili, že my jsme asi neměli moc šancí hrát nějaký jako moderní florbal s napadáním nebo nějaký hrozně aktivní, protože jsme tam prostě byli v 11 lidech s tím, že nám ještě po 10 minutách nebo po první třetině odpad Filippo, který hrál s Andinou, že jo, a pod antibiotikama. Takže nakonec toho byl velmi zajímavý zápas, který jsme prohráli až na konci, kdy jsme to otevřeli a zkoušeli jsme hrát bez gólmana. Dostali jsme pár gólů do prázdné branky a tím to bylo rozhodnutý. No a jelikož jsme věděli, jak ten zápas vypadal, jak tomu Liberec přistoupil, tak jsme v neděli postavili taktiku tak, přesně podle toho a ono to málem vyšlo, ono se to osvědčilo, ale tam prostě se stalo to, že my jsme dali úplně všechno do toho vyrovnání. Tam fakt jako, my už jsme předtím měli šance obrovský a stálo nás to hrozně moc sil a v prodloužení jsme v podstatě nebyli na míčku a my jsme ani jednou nevyceli na bránu. Tam prostě byla jenom otázka času, jestli tam něco propadne. My jsme potřebovali mezi prodloužením a tou třetí třetinou by byla tak to půldenní přestávka. A pak bychom vyhráli. A co nakonec říkáš na to, že Liberec postoupil do Superligy a dokonce i Kladno? No tak Liberec to měl zasloužit, protože Liberec prostě když začal hrát naplno, tak jejich první lajna prostě dominovala tý soutěži úplně jednoznačně a je extraligová, takže tam to bylo. Já, jestli se nepletu, tak oni ve finále s Kladnem dali asi 32 gólů a všech 32 gólů dala ta první lajna, že? Tam nedali gól jiná lajna, jo. Takže už to jakoby hovoří o té dominantnosti a to, že postoupilo Kladno, mě ohromně překvapilo. Ale já jsem tu sérii neviděl, vůbec jsem neviděl zápasy. Můj nějaký předpoklad a úsudek z toho je, že to Vinohrady trošku asi taky podcenili. Že si mysleli, že to bude v pohodě. Protože Vinohrady se mi líbily, jak hráli i v extralize, jak se předváděli. Oni tam měli trošku asi na konci, asi jsem zaslech taky nějaký, trenér tam skončil, že tam taky měli trošku nějaký personální problémy, takže jestli to mělo na to ten vliv, to nevím, ale každopádně za Libercem prostě jako ten druhý tým do baráže, nebo případně postup do extraligy mohl padnout na 6 týmů klidně, nebo na jeden tým z těch 6, co tam byly ve frontě. A ty jsi v týmu působil 4 roky, jednu sezónu v realize, to jste hnedka postoupili do první ligy, a potom si tady s náma byl další 3 sezóny v první lize. Jak hodnotíš celý to tvoje působení tady, jak vzpomínáš na postup do první ligy, protože to byl asi jako jeden z největších úspěchů i ve florbale tady v Ústí? Tak ten první rok si myslím, že kdyby jsme nepostoupili, tak to byl obrovský neúspěch a tam se to očekávalo. Ten tým na to svoji kvalitou měl úplně jednoznačně. Spíš jediný strašák byl vždycky ta neznámá těch týmů z těch ostatních divizí. Protože divize je v podstatě nejtěžší, jedna z nejtěžších soutěží. Jako když ten tým chce postoupit, tak prostě musí vyhrát tu divizi, musí celou sezonu šlapat, nesmí ztratit žádný body. A pak ještě musí hrát baráž proti týmům, který v podstatě vůbec nezná. Takže to byl jediný strašák, aby náhodou prostě tam nebyl nějaký tým, který by byl jako mnohem kvalitnější, s tím, že jsme počítali, že,
že pražská divize je velice kvalitní a moravská taky, no, takže, takže trošku to byla jediná obava. A myslím si, že to potvrdil v tom finále, že ty zápasy byly velice vyrovnaný, což potvrdil se startem i teď, že my jsme že se potkáme v první lize, trošku sice se obměnili samozřejmě i my taky. Ale tady ta sezóna ta byla prostě jednoznačná, to jako nemělo ani jinak skončit. No, když pojedeme dál, tak první sezóna v první lize to byla velká neznámá, že jo, tak jsme nevěděli, co od toho očekávat. Chvíli jsme se rozkoukávali a pak jsme byli příjemným zpestřením. No. Já si myslím, že jsme akorát prostě měli problémy, že ten tým prostě byl tvořen hráči, který byli prostě zvyklí na nějaký režim z dřívejška. Byli to všichni velice talentovaní hráči, měli prostě, nebo mají ty kluci za sebou nějakou minulost, dokonce si zahráli extraligu třeba juniorskou, nebo dokonce nakoukli i do extraligy chlapský. Je to vlastně, jsou to hráči, kteří vznikli tady v Ústí, že jo? Jsou to jako většinou Ústečáci, ale prostě nikdy nebyli zvyklí na nějaký ten režim jako toho víc jako vrcholového sportu prostě. Takže tohle byla asi myslím jediná komplikace, že prostě my jsme se za ty dva roky neuměli přepnout do nějakého režimu, aby jsme k tomu přistupovali jako profíci. A to se týká jako všech, i realizační týmu, všichni. Měli jsme s tím trošku problém a v podstatě jsme to nastartovali až teď. Že? Až teď jsme to nastartovali v té druhé půlce sezóny a od té doby prostě se do toho stoupil Mára, který za ty roky udělal obrovský kus práce, myslím si, okolo mládeže a zdokonalil se a prostě do toho přines do toho tu modernu. Jo? A plus nám pomohli ty mladí hráči, který na ten režim jsou zvyklí a ty starší, kteří chtěli, tak se přizpůsobili. No. Takže v tomhle vidím ten největší pozitivum, tady ten vývoj, jo, že když to řeknu hnusně, ten tým se vyčistil od těch negativistů a zůstali tam ty hráči, kteří jsou ochotní přistoupit na nějaký ten moderní styl vedení toho manšaftu a se kumprdom ze všem. Co cíle? Ty 4 roky. Ten první rok určitě vyšel, to byl hlavní cíl, mi se splněla, si tehdy říkal. A potom si teď chtěli čtvrtfinále v první sezóně, to se taky povedlo, tam s tím Brnem byla šance, nicméně Brno už tam bylo díl. A co ta druhá, třetí sezóna v první lize? No já bych ještě řekl, no, to bylo další, to byla další jako klíčová věc, taková neprofesionalita, ale já myslím, že se tady prostě z toho jakoby všichni poučili, že ty cíle jsme si jako, jsem si ho stanovil třeba já jsem ho měl jako vlastní, že? A každý hráč měl nějaký cíl, ale my jsme prostě neměli cíl třeba od vedení klubu, že by prostě vedení klubu řeklo, jak je to ve firmě, že? Máte tady prostě rok a uděláte tenhle obrat a splněno, nesplněno, nazdar. Takže tohleto třeba nám chybělo a myslím si, že teď by to tady mělo být a mělo by to jako, je to i takový zavazující prvek, že jo, pro ty lidi je to motivující, když zatím potom něco i je, že jo, zatím jakýkoliv nějaký prvek, prostě nějaký pozitivní odměny je zatím, že se ten cíl splní. Takže tohleto jsme si stanovili jenom my a pro mě osobně je to třeba hrozně klíčová věc a měla by být prostě nastavena. Takže to jsou ty dvě sezóny. V té další sezóně jsme hráli proti Startu v čtvrtfinále. Tam bohužel, to prostě já nezapomenu do dneška, pro nás byl klíčový zápas poslední kolo, jsme hráli ve Svitavách. A stačil nám jak jeden bod na to, aby jsme prostě tu sérii hráli doma. To jsme vlastně nevěděli, kdo se nás vybere, ale prostě jako byli bychom čtvrtý, někdo by na nás byl a hráli bychom doma. Což mi potvrdí, že domácí prostředí je pro nás klíčový, prostě je tady nás žené plná hala, někdy jakoby až fanatických fanoušků bláznivých, ale je to prostě ten šestý hráč a pomáhá to, druhý tým to trošku jakoby pošle do kolen. Takže si myslím, že to bylo pro nás klíčový a jsem do dneška přesvědčený o tom, že kdybychom tu sérii se Startem měli jakoby na domácí půdě, tak jsme ji urvali, že to byl ten klíčový moment. No. A takže bohužel mě mrzí prostě, jak ten
jak jsme k tomu zápasu ve Světavách přistoupili, bylo tam jako víc vlivů, kteří se na to podepsali jako ne, docela ne to, docela negativně. A ve finále se to ukázalo jako docela klíčový prvek. Jo, a druhá věc, kvůli který, a myslím si, že to byla další hlavní věc, kvůli který jsme tu sérii prohráli, tak bylo to, že Start prostě na své straně měl tři trenéry, který prostě měli rozdělený svoje funkce. Jeden prostě byl hlavní, druhý měl na starosti třeba obranu a třetí měl, že jsme ten termín měl přesilovky a oslabení. A ty zápasy rozhodovaly takový ty prostě detaily, že já jako člověk vtažený do toho zápasu emocema, tak prostě jsem měl nějaký rozhodnutí třeba dvě vteřiny, že jo? A určitě prostě zpětně vím, že některé rozhodnutí nebyly správný a mohly se udělat jinak. A kdyby jsme tam prostě byli tři, tak najednou tě někdo opraví, že jo? A řekne ti, nebo ti prostě doporučí, že tohle je dobrý, anebo ti třeba plásne po rameni a řekne ti, že toto rozhodnutí je dobrý. A ono to jakoby má úplně jiný vliv. Takže to si myslím, že byl další klíčový moment. Jinak to, co bylo na hřišti, tak to bylo výborný, že jo, to prostě na to se dalo koukat, no to prostě grány, koule, červené karty a tak to má být, že jo, tak to má v play-off vypadat. No. Poslední otázka, kam tě zavanou nohy a co budeš dělat dál, ty pořádáš několik akcí, asi v tom budeš pokračovat. No ne, tak samozřejmě jsem vytížený prací jako docela hodně, současně mám jakoby svůj klub, florbalovej, který sice je na nějaký bázi, řekněme v uvozovkách kroužkový, ale já budu určitě jako v roli trenéra nějakého poradce působit v tom našem týmu, a jako už nějakýkoliv úrovni, kdekoliv, prostě je to můj tým, takže tam budu pomáhat na všech frontách a samozřejmě jako musím se věnovat rodině, že? Už teda je pravda, že teď, jak jsem byl doma, tak začíná to být jako negativní, že z druhé strany, že co tady děláš, prostě, teď jsi tady každý víkend. A to já jsem chtěl, že aby tak tomu došlo, že jo. To přesvědčilo o tom, že doopravdy chci něco dělat a musím něco dělat, že mě to bude chybět samozřejmě. Ale určitě v tom budu pokračovat, já si myslím, že mám aktivit dost. A jediný, co vím, že od té doby, co jsem v Ústí, tak jsem jako zanedbával sebe, že jsem já přestal jsem chodit hrát, přestal jsem mít jakoby čas na ty svoje koníčky a ten čas jakoby využiju na to a zapojím do toho tu rodinu. Tak jo, díky moc. Já taky díky. Čau. Čus.